Potravinová pomoc pomáhá mojej rodině tím, že já ušetřuji peníze, které musela bych ztratit na ty důležité potraviny, které bych vždycky používám každý den. Jak pomůže, protože například jsem nemůžu najít práci, a tady je jako nějaké jídlo, které potřebovala bych jíst. Jsme dostali nabídku té pomoci s tím, že jsme měli vytipovat počet lidí a klientů, pro které je ten balíček potravinový určen. Jsou to hlavně matky samoživitelky, které nějakým způsobem pracují, ale vlastně tím, že se teď třeba změnila to rozdělování humanitární dávky, tak nestačí ten plat k pokrytí jejich potřeb. Chtěla bych říct, že moc krát děkuji České republice a komunitnímu centru, protože pomáhá hodně pro nás Ukrajince, pro lidé a my můžeme s našimi problémy přijít. Chtěla bych přímo řeknout České republiky, moc děkuji. Vděčnosti lidem, kteří mě tady pomohli. Takže vděčnosti České republiky, nemám s tomu hranice.